Dann bin ich dran. Ja. Ich schieße es nochmal über. Nee, ich stelle es. Ale pôjdeš si pre neho sám? You see double trouble. Nám první kanec, zamířil jsem, vystřelil jsem, poráně odběhl, slyšel jsem, že jsem ustřelil kus větve, takže jsem chybil. Po další hodině čekání přišel tento druhý kanec, stál mi na ostro, chvíli jsem čekal, že se otočí, neotočil se, zkusil jsem to na ostro na hlavu, zadařilo se, super, děkuju moc. Bona dira naiva bona pandaiva naiva bona dira naiva bona dira naiva.